Zdarec mazec buchtičky a buchtiaci, já vás zdravím u druhého dílu z hry Drakensang. A teď se chci omluvit za to, že první díl byl na dvě části. Neudělal jsem to schválně, ono mi to přes program, který to vlastně konvertuju ty videa a takovýhle, tak mi to takhle udělal, no takže. Takže to teď budu řešit s RX Kolosem. Tenhle den nebo někdy prostě a tohle video, pokud už to, tak už nebude na dvě části, ale bude normálně. Takže teď už se na to můžu vrhnout. Tak, já jsem ty gobliny dodělal, protože jsem nechtěl je dělat potom. Tady už mám jednu rybu z toho bláta. Jo, no a jdu dělat další ty, jo, jdu udělat ty kostlivce vlastně do toho stounu a ty bláta cestou, no. Opravdu se vám omlouvám za to, co jsem fakt nechtěl hned v prvním videu, no. Moc fanoušku nepřitáhne. Musí, ty máš jenom kouličku. Dobře, jdu se sem. Jo, vidíte toho Grimangstone. Tam musíme jít. A zabít tam vlastně ty kostlivky. Já si teda zapnu mapu. Počkat, jak se to tady jmenuje? Poutins taverna. Tady je taverna. Jo, tak to asi bude, helejte se, to nebude ten, jo, jasně, no, to je jeskyně taverny. Jasně, takže to bude tady. Tak ten quest si hned po tomhle questu dám. Jsem myslel jiný taverny, právě mi bylo divný, že už v takhle malém levelu mě chtějí tahat tam. No a tady v tom se vlastně teď musíme bojovat. Jo, nespokojený agresor. Akorát na mě tady jsou trošku víc silní. Rychle, rychle pryč, musím se dohýlovat. Fuj. Kvéčko. 10 toho potřebu. Já vůl. Já jsem blbej. Vidíte, už to mám za tím nějaký. Ježiši Maria. Já myslím, že mě, už do mě střílí, no. Taky pěkný, no. Tak, já si tady stejně to, stejně si tady ještě chci koupit, teda koupit. Chci si dát tenhle quest a něco si koupit tady v tom. Zobrazit nabídku. Já mám čelenku. tohle prodám. Prodám. To si nechám, tohle taky, tohle prodám, tohle taky prodám. Látkové boty. Tak a... Už máme nový hadry, uhu! Sice skoro úplně stejný, nebo spíš úplně... A helejte se, máme nový oblek. Kouknu se na zbraně. Teď. Tak tu kouli teda nějak jako nechápu. No, to je jedno. Teď se omlouvám, pokud vám to skřípalo, já jsem si rovnal rovnátka na hlavě. Tak a já půjdu trošku delší cestou, abych teda sejmul nějaký ty bláta. Ještě tamhle tou cestou půjdu, tou horní ještě. Level 2. Tady by někde mohli být. Nikde nikdo. Jo, tady jsou. Trš.
Říká, že ho to nezmrazí úplně. Že prostě ho to jenom zpomalí. Jo. Ale to by zase nesmělo ubírat hápka. A kdyby je to, že by to bylo celkem OPčko. Jo, super, takže já se tady připojím k tomu levelu 10, on mi snad pomůže. Hej, kamaráde, čekej na mě. O, kritik, 10. Vidíš, já tě chráním. Tahle je vylepšená. Tak. A tady si musím dávat teda pěknýho majzla. Jo, vidíte ten otazníček, to je na tuhle flašku. Takže vlastně udělám dva questy najednou. Pokud to přežiju. Rychle do nich, drž, rychle. Tak. No a v příštích dílech možná, říkám možná, bude i RX Kolos, takže se, oh my god, takže se můžete na co těšit. Rychle, hápka. Tebe hebnu. Tak, tebe taky, ale rychle. Ne, už mě dobíhají. A už jsou u mě, zdrej. A teď do nich. Boom. Jo, to ještě tady je. Hele, bedna. 4 mě děje, aspoň něco, no. No, už se tady v těch talentech můžu. No jo, teď jsem tratil všechny prachy. Takže budu šetřit. Další lučišničci. Oni vždycky, když budou střelit, tak uhnu. No ale ne takhle. Temňáčky se šiknou. Další truhla. Drž. Tak, nemáte si se mnou zahrávat. OK, jen quest is down. A teď už si tady jdu zabít ten ty kostlivce. Prosím, neumírej. Já vím, že tady mám tohle sto, ale mi se to nechce plejtvat na takových letích. Krása, fragment. Dál už se mi nechce chodit, protože by mě nějakrát zabili. Takže stejně potřebuji, aby se respawnuli, takže dojdu. Tady by mohla být nějaká čestka. Jo, to už jsem vybral. Takže odnesu tenhle quest, vezmu si další a ještě se sem vrátím na ty kostlivky. Já budu, nebo doufám, že se vám tahle série bude líbit. Určitě nebudu sám. Někdy se ke mně připojí všelijaký hráči, budem spolu komentovat hru. Když už to je ten multiplayer. A RX Kolos by se snad připojil. Tak. Tam, já jsem se mohl portnout, no to už je jedno. Tak tam rychle doběhnu. Tady ještě se jim tyhle ty bojovničky. Drž. Jo, level up. A teď mám teda celkem, ne lagy, ale jako taková zpomalená hra to je. Kouzelný. Vyžaduje level 8. Jo, level up. Super. Pět bodů, mané, co si mám dát?
Já nemám hodně, dám si tohle. Jo, děkuju. No. Ježiš, kam to zase jdu? Já se kouknu ještě, kdy budu mít nový útoky. V levelu 6, jo, to je tam mrazivka, pak je portál a pak je úder blesku. Jo, pak je mrazivý poriv. Pak už jsou ty epické. No, já nevím, jestli to stihnu, protože už natáčím 10 minut. 10 minut už natáčím. No a ještě, pokud to teda nepůjde, jak jsou ty části, tak pokud to nepůjde, tak to hold bude na dvě části, no. Nebo navíc, pokud to bude potřeba. A nebo mě teď napadlo, že já natržel 17 minut. 17 minut a pak mi to 2 minuty odstřihlo, takže jestli to není po 15 minutách. Já bych to zkusil takhle na 15 minut. Jo, tak na tohle to potřebuju spoluhráče nějakého. Takže já bych to zkusil na těch 15 minut, schválně se to udělá, jo. Pokud to neudělá na díly, tak je jasný, že do 15 minut to je OK. Ale pokud by to šlo nějak, že bych natáčel i přes 15 minut bez dvou částí, že by mi nějak poradil RX Kolos, tak by to bylo úplně super. Tohle mě baví, za bojovníka hlavně. No tak já tady už budu takhle mlátit jenom ty bláta, protože už nemá cenu se tam vracet na tak krátkou chvilku. Už natáčím 12,5 minuty. Ježiši Maria, kolik vás tady je, kamarádi. Tady není dětský hřiště. Tady někde by měli chodit bláta. Teda bláta. To furt mám z toho. Zbahení monstra. Tady je. Zpomalíme. A bum. Jo, padla mi ryba. Další blátíčko. Dá. Bahínko. Bum. Ty se taky chceš opálit. No, jedna rybka ze všech. Jo, tak já myslím, že by to stačilo z tohohle let's playe. Uvidím teda, jestli se to udělá zase na dvě části. A já se s váma neloučím, protože tady ještě je bahínko. Jo, dobrý. Tak já se s váma zase loučím a u třetího dílu zatím zdar.